Kouzelnický svět je plný nebezpečných tvorů, ale jen někteří dokáží zabíjet pohledem nebo dechem. My se proto dneska podíváme na 7 nejnebezpečnějších tvorů, kteří existují. Před začátkem ještě poznamenám, že jsem bral v potaz pouze tvory z kategorie 5X Ministerstva kouzel. V seznamu také nenajdete smrtijeda, protože je klasifikován jako nebytost a těsně se neumístili například vlkodlak nebo pětinoh. Nezapomeňte proto na like a po skouknutí můžete napsat do komentáře, který tvor je podle vás nejnebezpečnější. 7. místo. Akromantule. Nejbezpečnějším stvořením na seznamu nejnebezpečnějších stvoření se stala akromantule. Tento obří pavouk pochází z jihovýchodní Asie, kde obýval především džungle na Borneu. Jedná se ale o tvora, který byl pravděpodobně vytvořen kouzelníky před zákazem křížení tvorů. První akromantule byly spatřeny v roce 1794 a od té doby se o nich kouzelníci dozvěděli řadu věcí. I když je průměrná velikost podobná koni, tak největší pavouci mohou mít rozpětí nohou téměř 5 metrů. Vůbec ani nepomáhá, že akromantule mají jed, 8 očí a když jsou naštvané nebo vzrušené, tak klikají svými klepety. Nesmíme ale také ani zapomenout na schopnost lidské řeči. Nám nejznámější akromantulí byl Aragog, kterého odchoval Hagrid. S Hagridem měl také tento pavouk nezvykle silné pouto, které zaručovalo, že ho nezabil, což neplatilo už u jeho dětí. Těch měl Aragog stovky a vytvořili kolonii v zapovězeném lese u Bradavic. Všechny akromantule pak měly společný strach ze stvoření, na které se podíváme později v seznamu. S Bohem, Hagridův příteli. Už můžu panikařit. 6. místo. Maďarský trnoocasý drak. Na seznamu nemůže samozřejmě chybět ani drak a já jsem jako nejnebezpečnějšího vybral toho, který čekal na Harryho v turnaji tří kouzelníků. Maďarský trnoocasí je považován řadou kouzelníků za toho nejnebezpečnějšího a není se čemu divit. Drak má černé šupiny, zatočené rohy a vyplivuje oheň až na vzdálenost 15 metrů. Teplota ohně je pak tak vysoká, že bez problému za pár sekund zbarví kámen na rozžavenou červenou. Maďarský trnoocasí se živí skotem, ovcemi, kozami a stejně jako je má rád i lidi. To je smrtelná kombinace spolu s faktorem, že se jedná o jednoho z nejagresivnějších draků, kteří existují. Agresivita je pak ještě větší, když drak hlídá svá mláďata, o čem se Harry přesvědčil při turnaji tří kouzelníků. Přitom také zjistil, že drak dokáže velice obratně létat a bez problémů se udrží i za kulovým bleskem, což je koště, které dokáže zrychlit z nuly na 240 km za hodinu za pouhých 10 sekund. Bez větších problémů také maďarský trnoocasí stíhal Harryho, který uměl jako chytač docela dobře manévrovat a nejen proto si zaslouží místo na tomto seznamu. 5. místo. Chiméra. Z Asie se přesuneme do Řecka, odkud pochází chiméra, což je stvoření, které má hlavu lva, tělo kozy a ocas draka. Vejce tohoto stvoření patřila do třídy A neobchodovatelných věcí, ale i přesto chtěl Hagrid nějaké získat, aby s nimi mohl vést výuku péče o kouzelné tvory. Jednalo se ale o poměrně bláznivý nápad i na Hagridovy poměry, protože byl zaznamenán jen jeden případ zabití chiméry. Kouzelník, který to dokázal, ale stejně později zemřel na vyčerpání z tohoto souboje. Obětí chiméry se stal například i Dai Levelin, hráč fanfarpálu, kterého stvoření zabilo při jeho dovolené v Řecku. Chiméru jsme pak také mohli vidět jako jednu z podob zložáru, které vyčaroval Vincent Krabbe v komnatě nejvyšší potřeby. 4. místo. Mantichora. Toto stvoření je poměrně podobné tomu předchozímu. Mantichora stejně jako chiméra pochází z Řecka, ale složení jejího těla se liší. Hlava je lidská, tělo lví a ocas má škorpioní. Stejně jako škorpion také může mantichora ocasem někoho bodnout, ale bodnutí v tomto případě znamená okamžitou smrt. Kůže tohoto stvoření odráží všechna známá kouzla, takže zkrocení tohoto zvířete je extrémně těžké. K hrůzostrašnosti tohoto stvoření pak přispívá i to, že když pojídá svou oběť, tak si u toho jemně zpívá. Status bytosti nebyl mantichoře britským ministerstvem kouzel udělen kvůli nebezpečnosti a násilnictví. Pokud jste ještě neviděli Brumbálova tajemství, tak přeskočte až na třetí místo, protože pár následujících věd bude obsahovat spoilery z tohoto filmu. V roce 1932 se Mlok Scamander vydal zachránit svého bratra z vězení, ve kterém se setkal s mladými mantichorami. Těsně se bratrům také povedlo uniknout od mantichoří královny, což bylo stvoření ve středu vězení, které připravilo během chvíle o život dva vězně. 3. místo. Bazilišek. Bronzová pozice patří stvoření, které průměrně měří 15 metrů a na zabití mu stačí jediný pohled na oběť. Baziliška se poprvé podařil nechat vylíhnout Herpovi Prohnilému, který zjistil, že stačí nechat sedět ropuchu na slepičí vajíčku. Bazilišek je extrémně nebezpečný tvor, který dokáže zabít pouhým pohledem na svou oběť. Takto zemřela například ufňukaná Uršula. Další oběti bradavického baziliška ale už měli štěstí, protože se podívali do jeho očí nepřímo.
Místo smrti tak jen skameněli, ale i tak se jednalo o poměrně zapeklitý oříšek, protože podle Albuse Brumbála proti skamenění pomohly jen odvar z mandragory. Smrtelný pak nebyl jen zrak, ale i jed baziliška. Proti tomu podobně jako u skamenění existoval jediný lék, a to slzy Fénixe. Proč se ale baziliška nedostal na první místo, když existuje tolik způsobů, kolika může oběť zabít? Pro baziliška je totiž smrtelné kohoutí kokrhání a také ho mohou vyvolení ovládat za pomoci hadího jazyka. Na baziliška taky jen tak nenarazíte, protože jeho líhnutí je zakázáno už řadu let. Bez problému je ale možné narazit na následující dva tvory, tak vydržte až do konce videa a nezapomeňte ani na odběr, aby vám už žádné podobné neuniklo. Hadí jazyk tě nezachrání, potré, poslouchá jen mě! Druhé místo, smrti plášť. Stříbro na tomto seznamu si odnese tvor, který se od ostatních poměrně liší. Kdybych se vás totiž zeptal, jaké zvíře si představíte jako nebezpečné, tak se pravděpodobně nebude jednat o létající hábit. Nepředstavujte si ho ale jako plášť doktora Strange. Smrti plášť je totiž extrémně nebezpečné, asi centimetr tlusté stvoření, které se živí lidmi. Hlavní nebezpečí tohoto tvora je ale v tom, že lidi napadá zásadně ve spánku, a tak se kouzelník nedokáže na střetnutí s tímto tvorem připravit nebo se odmístit pryč. Smrti plášť nejdřív oběť udusí a pak pozře, což lze poznat podle toho, že je tvor pak o něco tlustší než obvykle. Stopy po obětech tohoto tvora moc nemáme, protože nezůstává jediná známka po jeho přítomnosti, ale víme o jediném kouzelníkovi, kterému se podařilo útok přežít. Je jím Flavius Belby, který nebyl v době útoku úplně ve spánku, a tak zvládl chytnout svou hůlku a zkoušel řadu zaklínadel. Zafungovalo až na poslední chvíli to patronovo, což je také jediná známá obrana proti smrti plášťům. Evropští kouzelníci se ale nemusí tohoto smrtelného tvora ve spánku bát, protože smrti plášť žije jen v tropech. Než se přesuneme k prvnímu místu, tak jen zmíním, že je možné, že je toto stvoření příbuzné mozkomorům, ale spojení mezi nimi potvrzené není. První místo, Nundu. Sadím se, že většina z vás ještě o našem vítězi neslyšela. Nundu je stvoření z východní Afriky, které připomíná svým vzhledem leoparda. Je ale nesrovnatelně nebezpečnější. Pohybuje se potichu i přesto, že je gigantický a řadou kouzelníků a mnou je považován za nejnebezpečnější stvoření. Není se čemu divit, protože dech tohoto tvora dokáže zabíjet, a to klidně i celou vesnici plnou lidí najednou. Vdechnutí ale pravděpodobně neznamená jistý rozsudek smrti, protože Mlok Scamander měl Nundu ve svém kufru poměrně blízko ostatním tvorům. Kromě Mloka pak měl tohoto tvora i Elden Elsrickle, který ho používal jako hlídače svého pokladu, který získal vykrádáním obydlí lidí díky kouzlu Alohomora. Tvora mu také stačilo vždy zasáhnout kouzlem Stupefy, ale je pravděpodobné, že se jednalo jen o mládě, nebo že byl tento Nundu oslaben kvůli tomu, že na něj bylo kouzlo sesíláno od mládí. V každém případě se ale jednalo o neobyčejně silné zvíře, protože na jeho zdolání bylo potřeba minimálně 100 kouzelníků. To je dechberoucí číslo v porovnání s drakem, na kterého stačilo jen přibližně 10 kouzelníků. Na závěr se nám ale naskýtá otázka. Jak dostal Mlok Nundu do svého kufru?